Ahoj lidi, vítejte po další době u mýho dalšího videa. Tentokrát to budou recenze na produkty od Havlíkové přírodní apotéky a ještě Johnny Organic. A něco vám o tom rychle řeknu, nějaký zkušenosti s tím. A tohle video teďka zase na delší dobu jenom jediný video, protože já teďka už zítra vlastně odjíždím na dovolenou. Takže vlastně žádný video nebude, nestihla jsem já žádný natočit dopředu nic, vlastně nestíhám teďka vůbec nic, mám tady obrovský bordel v pokoji, protože nejsem pořádně ani zbalená, odjíždíme už zítra ráno. Budu se snažit aspoň na Instagram nebo tak dávat nějaký fotky, snad to tam bude připojení k internetu, doufám. Ale chystám fakt strašně moc videí po dovolené, mám strašně moc nápadů, doufám, že na to bude čas. A takže doufám, že konečně zase zajedu do toho, že budu dávat třeba 2 videa týdně, takže snad to vyjde po té dovolené. A já myslím, že začneme. První, co tady mám, tak je tahle bioranní maska čistící, 3-minutová. Já jsem měla takhle tu malou verzi. Nanesete to ráno, úplně neumytou pleť, necháte to 3 minuty. Díl fakt ne, někdy když jsem myslela, že jsem se nechala díl trošku, fakt už se začalo trošku štípat. A pak to jenom umyjete a můžete normálně nanést krém a make-up a tak. Takže to fakt takový, když si ráno čistíte pleť třeba tonikem nebo tak, tak tohle je místo toho a je to úplně super. Já už jsem fakt to malý jsem úplně spotřebovala a koupila jsem si takhle teda už to střední. Oni mají ještě jsem úplně velký. To malý stojí 189 korun, tohle už stojí nějakých 260 cca. A tohle už je 50 ml a ta maska je fakt boží. Úplně zlepšilo mi to hodně, hodně pleť. A já jsem fakt teďka trpěla hodně na akné. A tohle fakt jako bomba, jsem z toho strašně nadšená. Tu pleť to vyčistí úplně nádherně. Všechny ty výrobky jsou bio, což je strašně velký plus. Oni jakoby fakt všechny ten základ mají bílý a tak. A zrovna tady v tom je třeba rozmarínový olej, levandulový olej, konopný olej, olivový olej. Je to fakt jakoby na to ranní vyčištění. A je to úplná bomba a hlavně mám kolem sebe už strašně moc známý, kteří to začali používat a zatím jsem nepotkala člověka, kterýmu by to nevyhovovalo, který by z toho nebyl nadšený. Takže za mě tohle je od nich teda úplně top produkt a jestli chcete vyzkoušet aspoň jeden výrobek, tak rozhodně šahněte tady potom. Další tady mám krásnou slečnu, což je denní noční krém. A zase mám 30 ml. A už teda za chvilku myslím si, že budu u konce, dám tomu ještě tak týden. A je to na aknózní pleť. Je to fakt antibakteriální. Je to rozšířený pory, bojuje to jakoby s leskem, s masnutou pletí. A je to úplně bomba, jako já už asi nechci používat žádný jiný hydratační krém. Jako úplně mi to teďka nahradilo Benefit, zase Benefit používám hodně i na noc. Tento moisture, protože potřebuji fakt hodně hydrataci. Ale fakt pod make-up a tohle je úplně výborný. Strašně mi to pomohlo i s tou čistící maskou se zbavit toho akné a to. A je to fakt úplně boží. A hodně to voní všechno po těch bylinkách, fakt to je přírodní. A to je super. Tahle teda obsahuje kosatec florenský, olej z hroznových jader, klopuch, rakitník, propolis a vitamin E. A dokonce jsem to dávala na Instagram a nějaká Saša mi tam psala, že jí to strašně zlepšilo taky, jakoby pleť, že má akné, že to strašně pomáhá. Takže fakt na problematickou pleť, na masno rozšířený pory a na tu aknózní pleť úplně super. Takže jestli máte problém s tím a jestli máte pocit, že některý krémy vám ty pupinky jako naopak způsobují, tak tohle si myslím, že bude úplně bomba. Takže tohle je top produkt na číslo 2. Úplně super. Pak tady mám Havlíkův přírodní zázrak. Krabičku od toho si teda nemůžu najít, to jsem musím vyhodila. A je to taková multifunkční mast na všechno, na malé ránky, na exémy, na suchý místa. Já mám taky suchý exém teďka na ruce, používám to na to a musím říct, že se mi to teda fakt zlepšuje. Já jinak takhle na jiný místa, než na to, na ten exém to nepoužívám, takže těžko říct, jak to třeba funguje na ty malé ránky a tak, ale pokud máte někde ty suchý místa a tak, tak je to úplně super. Tohle je ta nejmenší verze, což je 10 ml a mají mnohem větší velikosti. Oni vůbec od těch všech výrobků mají vždycky tak 3 velikosti.
A takže pokud máte někdo problém s tím exénem, tak tohle je taky super. Já vlastně všechny ty výrobky, které od nich mám, já jsem z nich úplně nadšená a potřebuji vyzkoušet další, protože to je úplně super. Je krém na ruce, já jsem strašně špatná v tom si pravidelně mazat ruce, i když bych měla, protože mám strašně suchý a proto jsem i dělala, jsem tam ten exém. Tak jsem potřebovala vyzkoušet i ten krém na ruce. A tady ten obsahuje slunečnicový olej, mákový olej, vlastně glycerin, extrakty z mateří, kyšičky, rakitníku a menunky. Co tak se mi hnedka vsakuje, nemám potom ulepený ruce, já to nesnáším. A hrozně hezky to tady hydratuje a přijde mi, že fakt s tím havlíkovým zázrakem, že mi to zlepšuje ten exém, což mě na to málo co pomáhá. Takže doufám, že když budu používat tady to kombo, těch dvou na ty ruce, že mi to fakt úplně zmizí a zatím se to lepší, takže... Tak, poslední věc, co tady mám za havlíkový přírodní apotéky, je královská snídaně pro plech. Zase je to maska na ráno, na 3 minuty, nanesete zase na úplně neumytou pleť, můžete i na krk i dekolt. A necháte to 3 minuty působit, pak to smijete. Kdo má fakt suchou pleť a ani krém nepomáhají, hledá nějakou hydratační masku, tak tohle je úplně super. Já teda víc používám tu čistící, ale když mám dojem, že mám fakt úplně suchou pleť a i když mám masnou, tak jsem tam, ta pleť je dehydratovaná. Hlavně mně přijde, že když použiju tohle, že ten make-up strašně září, úplně taky to glowy efekt na té pleti, že ten make-up vypadá fakt strašně hezky na tom. Takže tohle je úplně super. Nepoužívám to teda tak často, jak tu čistící, za mě je biočistící ranní maska a krásná slečna je top. S tím, že na ruce teda teďka ten krém s tím zázrakem a tohle, myslím si, že to bude lepší pro tu suší pleť. Já tohle používám jenom sem tam, když potřebuju. Takže je to super, ale nemám to tak osvědčený, jak ty produkty předtím. Ale od nich je fakt všechno super. Jestli jste o tom ještě neslyšeli, nebo jestli o tom pochybujete, jestli váháte, jestli nevíte, co si pořídit, tak 100% zkuste nějakou tu jejich masku nebo ten krém, je to fakt úplně super, já jsem z toho strašně nadšená. Mě to doporučovala Terka vlastně z Lifestyle Brno blog a jsem strašně ráda, že jsem na to narazila, je to úplně boží. V každém tom obalu je vždycky papírek, kde je napsaný si krásná, si milovaná a tak, což je strašně dostupný, je to hrozně hezký. Pak co tady mám ještě, co jsem chtěla, což byly jenom jakoby dva produkty, které jsem chtěla taky zrecenzovat a nevěděla jsem, do jakého videa to přesně dá, tak jsem to chtěla zkombinovat. A jsou to peelingy, maska od Johnny Organic. Mám teda dvě, mám na tělo peeling a na obličej a to se dá rovnou jakoby použít i jako pleťová maska. A mám tady ten body scrub, peeling na tělo, je to kávový peeling. A tady ten peeling je zároveň i proti celulitidě. Můžete to nechat potom, když uděláte ten peeling to ve spošivovaně, nechat to působit chvilku. Má to jakoby, má to být taková prevence, má to pomáhat v tom boji proti celulitidě. To já teda nedělám, já si fakt udělám jenom klasický peeling. Třeba předtím, než si dávám jakoby samoopalovák nebo něco a je to strašně super, je to potom hrozně hezká hladká pokožka a strašně hezky to voní. Pak tady mám pleťovou masku a zároveň peeling a je to jejich detoxikační. A tady z tohohle úplně tak nadšená asi nejsem, strašně mi to smrdí a je to jak kompost nebo něco, je to fakt moc mi to nevoní. Ta pleť je potom hebká a tak, ale nepřijde mi, že by to dělalo úplně jako něco extra, že bych viděla nějaký výsledky a tak, takže jakoby na peeling klasicky asi super, ale jestli hráte nějaký výsledky nebo už nějaký zlepšení pleti nebo tak, tak na to, že to má být detox, tak jsem si ničeho nevšimla nějak po týdnu, nějaké změny nebo tak. Trošku, že jsem šahla trošku vedle, že tam mají i jenom tu masku a peeling nějakou antioxidační, jakože s výtažkem skaká, tak to jsem si měla vzít, já jsem chtěla fakt detox, protože to teďka strašně letí tady ty věci, detox, všude detox, tak jsem to chtěla vyzkoušet a asi to pošlu dál tady tohle někomu a spíš bych si pořídila vlastně ten druhý na vyzkoušení, jestli to bude lepší a hrozně se mi líbí, že tomu říkají super skin food, takže tomu říkají vlastně
výživa nebo jakoby jídlo pro pleť, což je úplně super. Takže video je u konce. Já doufám, že se vám líbilo. A za mě fakt top Havlíkova přírodní apotéka. Jestli něco nemáte, tak si 100% něco zkuste. Úplně každému, komu jsem to ze známých doporučila, jakoby okolí moje, tak všichni s tím byli strašně spokojení. Ty výrobky jsou fakt kvalitní. A samozřejmě to, co sedí mě na té pleti, nebo z čeho já jsem nadšená, tak nemusí sedět vám. Ale jestli máte nějaký třeba takovou podobnou pleť, jestli máte masnější akné, tak to určitě zkuste. Nebo nechte si poradit, oni tam... Vlastně on je kamenný obchod v Brně, je i v Praze v Paládiu. Brně myslím na Koblížné. A oni tam tomu strašně rozumí, vždycky tam jsou strašně milí, takže když budete chtít poradit, tak mě tam 100% mě poradí. Tam je vždycky super servis, což já strašně z obchodu, když já jsem z obchodu, tak to strašně oceňu. Když je v tom obchodě na mě někdo milej, rozumí tomu a dokáže mi poradit. Takže to je super. Tak já doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se tady asi až tak za 2 týdny, až se vrátím z dovolené. A fakt se budu snažit postovat něco aspoň na ten Instagram nebo na Facebook nebo na nějaký ty jiný média a budu se snažit natočit z dovolené nějaký vlog. Takže doufám, z Amsterdamu mi to úplně nevyšlo, takže doufám, že teďka tady z té dovolené se mi konečně povede vytvořit nějaký můj první vlog, tak uvidíme. Tak já doufám, že se budete mít hezky a že se teda uvidíme po dovolené. Tak ahoj!